František Hrubín Paleček. Narodil se chlapeček, malý jak tvůj paleček. V náprstku ho vykoupali, ve skořápce kolébali. Spí, palečku, spí. Nerostl a zůstal tak. Z makovice snídá mák. Jeden máček, druhý, třetí. A má po snídani děti. Tolik málo jí. Jak si hraje? Nemá s kým. Pejsek vrčí, já tě sním. Kočka si ho s myškou plete. Pozor, že ho zašlápnete. Je to chudinka. Máma volá babičku. Co dám tomu človíčku, aby rostl jako z vody, dožil světa bez nehody? Chudák, maminka. Bábě slova popřáli. Ten tvůj synek zahálí. Dej mu práci, poroste ti, jako rostou jiné děti. Práce je tu dost. Na stole dnes paleček sbírá každý drobeček. Po chlebě či po koláči. Co se za den naotáčí, má mě pro radost. Hrášku, kuli, kulilíč, kutálej se jako míč. Na dvě misky přeberu tě, už si na tě dělám chutě. Kuli, kulilíč. Když mu zbude chvilička, honí mouchy od mlíčka. Leďte, mouchy, nenechavé, máma chce mít jídlo zdravé. Š, š, ať jste pryč. Roste, roste víc a víc, z rukávů i z nohavic. Když si chce hrát, kočku chytí, náprstek je zase všití. Už má baničku. Už to není chlapeček, malý jak tvůj paleček. Přerostl už všechny chlapce, dávno nespí ve skořápce. Koukej, Honzíčku.